Zdravím, dámy a pánové, já vás vítám u hry, která je speciální jak mraky. Je vyrobená přesně na míru pro mě a dělal jí Lukáš, takže shoutout. Jmenuje se Maze of Pain. Já se poseru asi. Čau ty smradlavý hovado. Ten smrad se nedá vydržet. Dokonce jsi i posral, než teda začala. Podívej se za sebe, ty smradichu plesnivý. Takový hovno by nepadlo ani z koně. Praskej si umej, ten smrad se nedá zvládat. Dělej! Na posled! To co je za hra? Jdeme se vykoupat a jdeme se vykoupat. No vidíš to, ani to nebylo. Můžeme se pustit do prvního levelu. Jsme v nějakém bludišti, dámy a pánové, já se zekajdím. Jako fíťa, rozsvítíš baterku. To je nejlepší hra, co kdy vyšla! Jo, je na Steamu za 40 euro, dámy a pánové. Kdo by si ji chtěl koupit a zhrát, tak může podpořit a mě 90% z výdělku, děkuji. Teda ne. Oh, jiný světlo. Díky za slepáka! Tohle má úplně vibe z toho. Backrooms, ten zvuk té zásuvky smradlavý na stropě, nebo co to je. A! Ah! Tam CD ještě. To je zatím nejlepší hra, co jsem kdy hrál, popravdě. Gratuluji. Zvládl jsi první level. Tady máš nějaké pochutiny. Díky! Proč tam jsou? Dámy a pánové, to je konec demíčka. Chce někdo, aby ta hra byla dokončena? Napište do komentářů. Děkuji a zadejte odběr, lajky, pecky. Uuu!